Nový vlogísek tu máme. Po dlouhé době a uvidíme, jak se dá jezdit, když jsem nejezdil 3 měsíce. No, uvidíme, co dáme já, týko. Kámo, neumím. Skoro. Já to musím točit tak před sebou. Nevaj, co? Kickless, guys. Yes, máme to tu. Legolas, ty kok. Serečka. Jo, dál. Viděl jsem můj, já jsem to šel pomalu, že? Já tež. Skočíme tohle. Cink. Máme cinkánec. Zkusím teď rewind a potom jdeme rewind, boys. Ten se taky dlouho nedělal. Aha. Dlouho jsem nejezdil, no. Rýdu. Je to znova. Škoda. Byl hnusný, ale mohl jsem ho dát. Yes, Bri. Asi jo. To mám na placku skoro. A teď já, jo? Pojď. Tak počkej, já jdu zkusit Unbri. Teď dáme to. To je hnus. A já jsem to... Čum, Unbri. Musíš se rozjet? První Bri na rozjezd. Počkej, já jdu to bričko. Má rychlost. Konečně. Jsem se úplně prohnul. Flaško! Otáčet. Nebudu se otáčet. Budu odpočívat. Ty jsi blázen. A bričko?
budu s ním fan. Ať máte třeba, ať máte aspoň trochu do fanu, i když ten fan moc nejde, tak proto ho nejezdím. A nebo co se mnou naučit tady to bylo? No, vybrý vajndu, no. To jsem měl furt. Kámo, já nevím. Hej, ale já jsem to uměl na to, na litry. Jdeme znovu vybrývaň, dokud ho nedáme. Vybrývaň jsem uměl na litry. No to žmu. No. Teď to jdu odjet. Vybrývaň. Pojď na fany. Hill rewind, pojďme, pojďme, to musím dát. To jsem uměl na litry. Kámo. Jaký catch? No, malá výška. Jelkicky. Zkusím. To půjde.